Zkouška s pornohvězdou. Každý, kdo někdy byl v pozici kapelníka, dobře ví, že dostat hudebníky na zkoušku nebývá zrovna snadná záležitost. Každý si náhle vzpomene na tetičku ze 4. kolene, kterou dlouho neviděl a která má zrovna narozeniny a pozvala ho na svíčkovou. Nebo se zjistí, že má ku příkladu bubeník těhotnou přítelkyni, o které nikdo z kapely předtím neslyšel, kytarista má rýmičku a nechce prý nakazit ostatní a basák čeká balíček z České pošty, což je, jak víme, často mise à la dobyvatelé ztracené archy. Abych nekřivdil hudebníkům, není to paušální věc. Jsou hráči, kteří zkoušku vítají, přijdou připravení tak, aby neplýtvali časem ostatních a řeší se hudba, nikoli kraviny. Jsou ale i tací, kteří se vás na zkoušce nestydí zeptat, co mají hrát v kytarovém sóle, nebo dokonce, kde to kytarové sólo je a kde je vůbec v písni refrén. Kapelník, který písně zná a zkouší je s novými hráči už po 120. a umí je málem i pospátku, má stran entuziasmu pozici o to těžší. Zvláště, když je v některých případech i autorem písně, sám ji nahrál či produkoval a onen zkušený kytarista mu začne říkat, že v refrénu není fismol, že on tam slyší dur. To vše jsem za svou praxi zažil. Proto si občas od takových zasloužíte pomluvu, že buzerujete, nedáváte hráčům prostor a chcete v písni vše příliš podle své představy. A nutno na obranu hráčů říci, že právě tací jsou někdy důvodem, proč se i svědomitým hudebníkům na zkoušku někdy zrovna 2krát nechce. Ale proč to vlastně píšu? Za mnoho let jsem dostal mnoho různých nabídek. Jedna z nich byla od kytaristy jedné nejmenované art rockové skupiny. Ačkoliv to nebyl můj šálek čaje, rád podotýkám, že to byly moc zajímavé a precizně vypracované nápady. Onen šéf kapely byl srdcař, také stará škola, dokonce točil poctivě do pásu. Sám prodával v hudebninách, penězi asi neoplýval a když nějaké měl, investovali do nahrávek. Zkrátka podobná krevní skupina. Snad i proto jsme zůstali v kontaktu a občas si napsali podpůrný příspěvek. I proto se mi pak donesla tahle legrační historka. Kapelník oné skupiny v průběhu let dál pokračoval v hledání svého frontmana. No a stalo se, že se mu na inzerát přihlásila lepá, vnadná děva. Slušně prý zpívala tak, že zaplesal a jal se organizovat zkoušku. To samo o sobě opět znamenalo najít zkušebnu a dostat 5 lidí do jedné místnosti. Jenže tentokrát to bylo jinak. Nějaký čiperka totiž zjistil, že umělecký pseudonym vnadné nymfy, který zněl, a zde záměrně pozměním jméno, ale zachovám indicie, Markéta Diabolis se shoduje s pseudonymem jisté příležitostné herečky z filmů pro dospělé. A zde již zřejmě nemusím déle cizelovat pointu příběhu. Mohu vám s úsměvem sdělit, že organizace zkoušky se slečnou Diabolis se zařadila mezi rekordně krátké a ze strany hudebníků extrémně přijaté a vítané. Zkrátka, za mnoho let se nestalo, aby o něch 5 lidí takhle rychle a dychtivě zkoušku odsouhlasilo. Na té zkoušce chtěl být zkrátka každý. I ten, který vlastně neměl s kapelou pranic společného.